Počkej, já jsem šla do stáje, musíš počkat. Aha, já už by neviděla, že by se spohla. Počkej, to přijde, jo? Neboj se, on je trošičku pomalejší, on to zvládne, jo? Musíš mu věřit. 20 minutes later. Bude dlouhá noc, jo, nejdu spát. 1 hour later. Sakra, co ti trvá? Otevřít vrata, stoupit! 6.5 hours later. Takže si přečteme něco z povinné literatury. Překročila jsem už druhou stránku, můžeme pokračovat. A druhý mě tyhý pohřeb od pia. Jen Aktuas přijímá právo na tu čest. I pro dávných řádů. Vložím do země, jakoby rovným k rovným, nejít kdy v podstatě. 12 seconds later. No to je prostě úplný šílenost. A stihla bych to přečíst, než se dostanu do té lopí stáje. Many months later. Když si k maturitě stejně vybereš lakomce, protože jsi neskutečně snadnej a... 2000 years later. V oboje to končí. Jsem tam! Takhle to je, on chce jablíško, proto dolejzá. Byť hodnej. No jo, veď nejhodnější, pošlo. Milu se život. Mě to ještě nenaběhlo. Byla ješ krásná noč. Na čem pojedeš? Nevím. Nejdřív jsem se uklidit ten inventář, no pak můžeme odejít, takže... Tak za hodinku? No, vyhovuje. Jo, dobrý. 1 eternity later. Já tě nerozumím. Ty mi nerozumíš, já chci, aby ten inventář fungoval normálně. Co ti rozumím, nebo jsem sem. Už jedu docela dlouho tím pohledem. Mě to nabíhání předtím taky jelo hodinu, ale pak mi to naběhlo. Co mi to naběhlo vůbec? Je čas na knížku. Antigona, já slyšela píseň a každý ji zná. Naběhni, prosím! Matce bolestné, již neblahý Tantalos otcem byl! Jasně, natoč předčítání s Antigindy místo mě. Antigindy? Už jsem nad lesem, no tak, jedeme. Tomorrow. Kick back, get some tequila. Takže pasujeme lidi, abych vás chtěla přivítat u dalšího videa se Star Stable. Haha, tak to říkáš. Květinky. No dobrý, jsou aktualizace Mistfall a nejenom ty a Mistfall to už... Nevím, jestli to chceš zjistit cestou, nebo ti mám říct, co už tak nějak vím o tom. Uvítala jsi to velmi profesionálně. jenom pro informaci, N to uvítala, protože nemůžu křičet a já většinou křičím přitom, takže... Takhle, vás vítáme a jdeme se podívat na Mistfall, je toho tam spousty, nový vlasy, chodící mazlíčci a jak mi Anne psala, tak ta oblast byla zavřená kvůli jakýsi nemoci a proto vlastně jsme tam nemohli, nebo já nevím přesně, jak to je. Budeme řešit, budeme jako řešit tu nemoc, ale že je to otevřený jenom pro lidi 12. levelu a se tam přivítat musíte být na Rider, aby se tam dostal. A ještě reputace. Já jsem to řešil. Myslím. Ježišmarja, ta fakt vypadá strašně. Já jsem ti říkala, že vypadá extrom. Trošku nejde přesně. Ježiš, fuj, to je nechutnost. Ježiš, to je bůžka. Chceš to číst? Ona je nemocná, ona to říká. Jsem nemocná. Aha, jo, aha, jsem jenom starostlivá. Aha. What? Čteš? Ne, až budeš u... Prostě koníka. Tak řekni. Ne. Je tam běží kůň. Jo, on totiž někdo z toho Mistfall utek. Totiž to tam bylo napsané. Já myslím, že to buď byla ona, nebo... Ale je to nový halfling, vidíš to? Jo. Oh, to je ona. Watch out, her on the nose. Ne, tak to není ona. Já jsem se stěšit tu hudbu, protože... Ono to je trošku jak ve středověku, oni mají normálně člověka, co sedí tam nahoře na zvonici, nahoře na zvonici. Rania Horse. Aha. I know that horse. Oh my god. Rania, nějaká její asi. It's my Rania's horse. No. Máme se jít podívat, co by Dalinka vyděsilo, dost pravděpodobně. Evidentně. Jo, jdeme. Ježíš, kam zase utíká. Mě vždycky líbí, jak ty koně vždycky jako čekají, než domluvíme s tím člověkem. Zjistili jsme, že je to kůň její vnučky Rendy, ale že nevíme, kde je, takže máme jít za ním, co ho vyplašilo. Stojí! To je takový stomilý, máme taky hoflingy.
No. A to jsme ani nevěděli, my jsme řešili, co si máme vzít. No, řešili jsme, že jakože s minulým videem jsme měli hafnek, ale nakonec jsme si stejně vzali, že ty oblasti hodí asi nejvíc. Ty, ale my jsme to říkali v tom videu. Ale nevím, jestli to, nevím, jestli to stihnu dotočit, kámo, protože já musím za hodinu a půl jít. Zastavila jsem jí. Počkej, já ji nevidím vůbec. Ty vůbec nemám. Uj. Dobře, takže se smutím. Ježiš, já musím běžet u něj. Aby zůstala v klidu. Fakt jsem si vzala profesora na dělání aktulek. Mám to, ano. Tak, už si jenom odklikni, ona ti řekne jenom. A pak půjdeš sem, ano, přesně tak. Ahoj. Má už tý sedlo. Jo, takový set tam myslím, že je. Aha, musím sklonit. Tak, a ono je to nějaký národní park, jestli se nepletu. Super, řekla mi úplně to stejný. Nej, to je řechtání asi, ale je takový divný řechtání. Ježiš, to je roztomilý. Tak. Takový hlazení není normálně, jakože můžeme hodit svý koně. Snurf, snurf. Oh, my mluvíme. Tak, řekli jsme, že ji máme zavíst. Aha. Za grandy. Ona se dovede sama. No, konečně. Očividně jde sama. Ne, musíme být u ní. No, teď se by to... Aha, máme toho koně úplně stejně, to vypadá komicky. Jak máme toho koně úplně, no, podobně. To je tak rozdílné. Ona je jednou pomalejší než já, jednou rychlejší než já, tak si vyber, co chceš. Ježiš, věkuň, odpovíte se jistala. To je rýzně? To umí jenom staršánka, no? Jdeme hledat Reniu. Jo, máme laskavé srdce, to je takový jak vydírání. Máte lásky, máme laskavé srdce, tak se podívám podívat. Já to odklikávám, nevím jak ty. Ona mluví v podstatě to stejný. No, právě. Blá, prostě jí máme najít a máme sledovat tady koníka, jdeme. Že evidentně ví, kde je. Mám radost, protože ten koník běhá trošičku pomalu. Tak. No, říkáme, že to vypadá, kdyby nás někdo sledoval. Jo, takový ten pohled za kamínkem. Jako úchyl, chápeš, v loku je křovíčko, tak křovíčko. Už zase seš nervózní. Jo. Aha, jsem kilometr od něj a uklidňuju ho, super. Občas je takový dedomyšlený, ta akce. Zase musíme na... Jako on má hezkou barvu, ale mě vadí ta bílá hřbiva, on pak vypadá, že je starý. No celkově takovou barvu na haflingově, tak asi neuvidíš. Samo watching you, to je fakt to už víme. Myslíš, že je to GED? Oni by to měli být snad příběhový questy, dokonce. I don't know. Nevím, slyšela jsem to, ale jako zatím to moc nepřipadá mi. Spíš jenom jako fakt to otevírání. Ježíš, nikam nechoď, tak. Doufám, že už to nebudeme dělat, tohle určitě by třeba trávný. No, tak. Prostě furt nudí jedna to samý. No prostě je nervózní, no. Ale jako je hezký, že nás někdo sleduje a vůbec to nezřešíme. No. To je, kdyby měla pocit, že mě někdo sleduje, tak jsem taky jedu pozadu, hej. Dobrý nápad. Aha. Co se by to bylo ještě pomalejší než teď? Něco jsme našli očividně. Co to je? Takovou tyčku. To je pochůzkářská hůl, nebo co to má být? To je... Nevím, vypadá to jak z rejsu. To je bičík! Aha, docela velký. Jo, proto mi to nepadlo. Dobře. Reni a Ryu Hir, no ty vole, a my jedeme na louku a zařveme Reni a Ryu Hir. To se budeme mohli zařvat z toho místa, kde jsme byli. Vrytně ne. Jo, já jsem to omylem odklikala, asi to křičí, nevadí. Ale něco dalšího jsme našli, počkám na tohle. Dobrý, tady jsem. Aha, ty jsi vlastně, já tě vidím, poté dvíc. Tak, jednoduše voláme... Proč mám pocit, že vím, kde to je? Takhle jsme se pokoušeli dostat kam, jak je tam ta jiskyně, jak je tam zavřený, to bude ono, ten vstup do toho, do městvo. Jo. Hustý. No, jednoduše furt křičíme, že? Jsme tady, ona asi hledá brýle, takhle vypadám, když hledám brýle a... Jo, napodobně, no. To je takový, když máš 6 dioptrý, když ty smějou, že jsi škrtek malé a ty hledáš brýle. Asi tak, no.
Jo, evidentně, fakt, počkej, ale já nemám brýle na sobě. Něco hledá, no. Mám husí vlasy. Moji tam jsou všichni indiánsky, to se mi strašně líbí. Ona je slepá. What? Jo, to je slepecká hůl, to není bičík. Aha, ne, já, Kane, aha. Já jsem to nečetla. Tak nehledala brýle, hledala tyčku. Má už ten znak, vidíš to na tom oblečení? Mhm. Uh-huh. Oh my god. Se říkáš, že to ty oči nevidí. No, to nebudu číst, to už je moc dlouhý. Ha, vlk? Oh, oh wow, no, ty jsou hustý. Ona říkala, že ty vlci nejsou normální vlci. To jo, jsou ty nemocný, asi. To, no, to jsem nečetla, co on nám to přeloží. Já nemám čas to číst. Ona se pořád kecá a ty vlci tady. A našli nás, to je smutný. Can you hear them? Já je jako můžu i vidět, víš, holka, jako já vím, že ty nemůžeš, ale co? Vzadu. Zní hladově, prej. Do you trust me? Yes. Dobře, máme utíkat. A co ona? Doufám, že nasedla na koni. Jo. Oh, nová hudba. Já ji neslyším, mám blízko. Počkejte. Víš, co nám včera řekl na tom LOLu? Zapněte si zvuky na to, jo, až budete natáčet. Hej, proč mi to nevzalo? To je dobrá hudba. Že jo? Oni celkově začali dělat hudbu fakt dobrou. Říkám, jak já na Spotify, to vám můžu doporučit. Starci byli na Spotify a mají tam všechny písničky. A jak já jsem se poslouchala právě Dinovoli a ještě tam mají... Ježiš... Eponu, ano. No, oni tam mají hodně prostě těch písniček a jsou fakt hezký. Učíkej. Mně se hrozně líbí, jak se Star Sem vyvíjí, prostě jak to můžu vidět, jak to hraju dlouho. Jo, ale prostě jako tam teď vidíš hrozně velký přeskok, jenom u těch koní, to je prostě graficky úplně wow a i ty nový vlasy, je to hodně se to posouvá. To se mi líbí. Na to, že to dlouho stálo v jednom bodě upřímně, tak teď už jako se to dost prosto. Tak, jsme tu. Ne, ještě nejsme. Ne! Teď jsem nenarazila, fakt ne. Už to je. Jsem tu. Tak, můžeme pokračovat. Tady je tvoje vnučka. Tak. Ty myslíš, že je slepá kvůli té nemoci? Těžko říct, já jsem to nečetla. No možná to začít, tak to víme. Hej, hi there, Krabby. Neříkal jsem, že moje vnučka je speciální. Jako to zjistila, že jsou tam všichni nemocní, že jsou slepí. Jo, tohle to je fakt šílený, to je hezký, to se mi líbí ten nápad. Ona si ptala, co se stalo, ona řekla, že nic, že jenom upadla prostě, že spadla asi z koně, nebo traktoru. Že jo, že se vylekal, ten kůň se vylekal toho traktoru, že spadla a že ztratila tu její slepeckou hůlu, pak jsme ji našli. Takže v pohodě. Auto? To auto je, okay, auto jsou furt stejně špatný. Oplet. No dobře, jako to auto mohli udělat lepší, neříkám, že ne. Doktor Oplet? Jako ty rukavice. Okej. Je tak, oni tam měli karanténu, že nikdo nemohl odejít, že jsou všichni prostě nemocní. A že mají s ním. Jo. A že my nemáme poslouchat, máme jít, že na toho nic není. Okay. No a my, jelikož jsme vlez do prdelky, tak tam prostě půjdeme do té oblasti, kdybychom správně neměli. Ano. Jo, ona tady ta doktorka stimulace dočinění. Jestli tenhle holka nemocná, tak se kálo do Anglie. Tam to bude z Dark Core na 100%. Z GD nebo z něčeho prostě. Že tam něco dělají, tak jim uvěznili prostě. Naše tam je nějaká nemozita vymyšlený. Moc nemocně vtíž nevypadá. Zajeme. Ale ty rukavice u něho mě fakt jestli. No, mě jsou celé, takový nechutnej slyský doktor. Bye bye! To se mi líbí. Or is there something fishy about? Doktor je moc salty. Ano. Víš, jak jde vidět, že se naučíš dítě. Ježiš, voda není bezpečná. Jo, ona jen přinesla nějaký koláč, nebo co to vlastně to nechtěla přečíst, aby se jim přinesla. No, tak teď se tam asi vrátíme, že...
A to mám projíždím rychle. Já taky učím jenom tak. We've asked enough of Claudia. Ale ano. I trust her. Tak asi pan doprovodit, to vypadá. Tak. Kamo, toto byla moje oblíbená oblast, tam jsou indiáni, já jsem to úplně ujetá. Ježíš, až to proklikám, moc kecáte. Hele, si to. No, dobrý. No, ty kravinky už. Oranžová věc, kde? To bude úsledost, teda. Mm-hmm, oni to tam mluvili o něm, něco. Jsem to jenom tak přijela. To vánoční hudba to. Je taky super. Máme mu dát jam. Jo, máme mu dát jam. Jo, tak to bylo, jo, kout bude jam, aha. Tam taky to něco mluvili. Jo, to přinesla. Že by neměla opouštět oblast, ale že to při... Aha, jdeme i s tou doktorkou. Proč tu doktorku nevezeme my, když vidíme? Trust me, doctor, let's go. Yeah. Já jsem nikdy slepýho jevce na koně neviděl. To bylo v tom, ježíš, Horseland. To si pamatuju ten díl, ten se mi jo, líbil. Jo, tam vlastně byla slepá holka. A ona jako to zvládala, to co si divím. Ale ten kuň musí být nějak vycvičený prostě, no. No, to, tak on koně vlastně nepotřebuješ. Oh, oni lítají ptáci. A jo. Oh my gosh, vidíš to? Jo. Wow, tak to je mega. To je husté. To je hodně mega. Ale to je vtipnej ten přechod ty trávy. Jako jo, no, to taky jako docela. Let's do it. I v té mapě, no. Oh. Hello there. Vidíš? Tam mají tu karanténu. Jak to vidíš, jak tam je to... dobře. You shall not pass. Dobrý, v pohodě. You shall not pass! Jo, víme, že tady je ta zábrana. Vidíš? Karanténa. To tam mají. Karanténa. Musíš mít permici na to, abys tam mohla projít. Jsem nemocná, puste mě tam, kde jsme ji vzali. No nám ji dal asi ten pán. Si jo. What's that? Jo, ona to dala starosta. No. Pustí. Toho jsem myslela. Aha. Můžeme dovnitř. To je jako celý. Oho. Let's do it. What's that? Moc kecáš, jdeme prostě. Let's go home, ano, jdeme. To sluníčko, to se mi hrozně líbí. Jo, to je nádherně, to jsou pojď náčená. Počkej, jsem se nadhlasit těji ty zvuky ještě. Oh, jo, ty zvuky, no. Jako zvuky, tady není žádná hudba, takže... Wow. Ty lidi tady. Wow. Podle mě už se tady snaží přijít. Oh, ono má... Oh, ta hudba. Wow, to je takový... Já se stěším kopání kopítek. Wow. To je taková mýtická úplně. Kámo, tohle je to úžasný. Na takovou oblast jsem přesně čekala. Wow. Ne žádný město, něco takovýho. Tak město ale zase... Tady nebylo žádný pořádný. No, tak je pravda. Oh, motýlci. Duha, ne, to je sluníčko, ale... Motýlci. Jo, tady... No, to oni to vlastně psali, že se mám všimat motýlku a ptáku. Hustý. Ukaž. Dundul, Firgrow, Chorvik City. Jo, tady máme taky zastávka. Do Dundul máme jet. Koukej, tady je schránka, tady někdo musí bydlet. Krásný. Wow, to je mega. Jedeme špatně. Já vím, já se chci jenom podívat. Jo. Bože, to je problém. Oh, koukej na to. O můj bože. A to je ten evidentně ten novej, ten hnědej, vidíš? Co tady je? Mustang, aha. Počkej, kdo budou tady ty koně možná. Slepičky. Prsátka. Wow, ten strom, to je bomba. Už si těším, až tady budu hrát nějaký příběh, protože to je úplně mega. Oh, už čekám, že přijdou aktualizace i na krávy, když už dělají i na zvířatech. Oho, tady jsou nějaký třešně? Nebo něco takového. A tady ten, ježíš, ten ptáček, to je roztomilý. Koukej. Tady ten. Na tom plotě. A jo. To je hustý. Sestraka?
Nebo v rána spíš, ale no, těžko říct, má to barvu straky. To krásný, ježiš, asi to je hezký. OK, tak hezčí oblast tady není, kámo. Jak to, proč by se sem někdo bugoval a prozrazoval si to, když to může vidět celý plný kráse? Jo, no. Wow. Hustý, jdem dál. Mega. Ty stromy, ty jsou úplně úžasný. Takže ta oblast teda rozhodně nevypadá nemocně, ale... Že jo. Tady je kroužek z hobiček. Tam něco podle mě bude a i tam je světlo. Když se koukneš dozadu, tak vidíš, že tam i prostě udělané záře. Tady bloukáme příběhový quest, možná. Tam je ty kameny v té vodě! Ano, někoho fascinují čak koně a někoho kameny ve vodě. Ne, jsem se... V Sesko si dává mnohem víc záležet, i ta voda je mnohem propracovanější. Můžeš chodit ve vodě? Oho, ptáčci. Co radci, ne? Asi jo. Jo. Hustý? Tak kde by? Ti ptáčci, já mám jako radost těch ptáčků. Ta hora vysoká úplně. Vec. Ha? Quest. Krásný pohled, ano. Juhi. Krásný. Já tam vidím mlhu. Ne, oni tam dali mlhu. Mhm. Oh god. Je tam mlha, no. No, ta vodička je hustá. No, líbí se mi to. Co jsi slyšela? Povídej. Nevím, nic neslyším. Like a dog. Je, začal si dělat reputaci. Slyšeli jsme nějakýho psa, prej. Tam, ježišimaria, lzí. Tyže to je sad, tam to ne. It's a wolf, it's alone. Jdeme pomoct zraněnýmu. Jo, já jsem se život klikat. Je to vlk. Je to vlčí, ale sladký. Podle mě se s ním zpátelíme a on pak bude chodit za tou slepou. Tak. Promiň mi, April. Jo, vlastně dám taky do Exodus, sorry. Chudinek. Oni se k sobě i barvou hoděj. Jo, no, musíme se sednout. It's okay, fella. The poor thing. Wow, on vrčí. Klidek. Okay. Je to vlčené. Já se nechci být pokoušený, tak já musíme jít na koně. Jo, to není vlče. To je vlk, už je dospělej. No. Vypadalo jak vlče. Ona ho kousla. Oh god. Ona ho kousla? Mhm. Počkej, no, prostě jí kousla. To bude, no, ten velký kousl. Já vím. já jsem si z toho veterinářka kousla toho vlka. Oh god. To byla past. To je jako vážně. Ona říkala, že nevidí na něm žádný jako zranění. Hej, halo, vlasy. To je zrada. Tak to mě mrzí. Nasedni, pojď slepoune. To nemělo mi zlít zle, ale... A jedeme. Boci hloupí. Dobře, pohodě, jste normální? Aha, ty už jdeš, nejste, už taky. To se nás nahánějí. Utíkejte, jste moc pomalý. Honem. Stromy, houby. Ten kmen je hustý, podle mě po něm se bude dát chodit. Jo, no. Máme tady nějaký přístav, ježiš, ne rybaření, to je připravený úplně na rybaření. Můj bože. Jo, to je určitě rybaření. Už dlouho nikdy tady rybaření nebylo, no. Tábořiště, to je mega, to jsem potřebovala na příběhy, jsem spokojená. Jo, no. Ty vlci jsou všude. Co uděláme s tím vlkem? Všude jsou ty vlci. Myslíš, jako, že ta nemoc jsou ty vlci? Evidentně, že jsou asi možná nějak agresivní potom. Myslíš, že oni nás furt nahaní? No, ale jako všude.
Už se mi to moc nelíbí. Trust me. Žádný vzdávání, jdeme. Je furt to, to jsou... Oh, ne. Kopejte koně! Kopej. Ona ublíží. Hany! Zachraň nás! Někdo sem jede, podle mě. Mhm, jo. A další huffling. A ten, co máš ty, je úplně stejný. Jo, no. Je to světlejší. Možná. Já jsem neviděla úplně. Je trošičku, nevím, no. Já jsem... To říkám, kopejte. Šup. A vlci jsou pryč. Máma! Její mamča. Tady je to úplně... Oblast, ty překážky, jak jsou udělané, prostě jakože dřevěný. Oh. Tak i trošičku tmavší možná, ale je podobný. Ne. Teď budou podle mě jezdit všichni na funkcích. Water situation, já jsem to nečetla, sakra. No, že asi každý potřebujeme snoupí, osprchovat takovýhle kraviny. GED, už to tady je. Ne, že to je v tom vodu něco není v pořádku, to právě spíš. A četla jsi to? Že poslední, kdo tam dojede, je Brambore. GED je vlastně odtrhlo, že jo? To jsou už ploty normálně další. Oho, a dej se otevírat ty ploty. Jako ploty, jakože GED ploty. Jo, takhle, aha. Dobře, já jsem byla v vodě. Tam je to tam hřiště. No tady už lidi běhají ve vodě. Já jsem bursty prodala zrovna, tady je zrovna další na bursty. Jo, tady je to zabránění tím GED, ale podle mě jenom, aby jsme se tam prostě nedostali, že to nebude ještě otevřený. Nebo tak něco. Jo, tady je kmen a další strom, další domeček. A tam je ten tunel, jak je zablokovaný. To je hustý. Tady jenom ani fakt hudba indiackýma prvkama. V té vesnici. Jak tady hodně pěstujou. Přepravní, no, jsou tady i stáje. S tím žijou stáje. No, to je hrozně daleko od všeho. Já se kouknu, jestli tady je jenom jeden. Tady je hodně lidí, to koukám. A tady si můžeš dát ty stáje, koukám. Jo, ještě nemůžeme se někam portnout. No, musíš sem. Já vím, já se tady prohlíším. Tak jsou stáje připravený na koně. A? To je ten novej. Jestli ten je roztomilej. Tady je bílá čiči. Ten je roztomilej, ten hnědák. Wow. Máš jenom i koně? Aha. No, tady u tý stáje. Oh. Jezi, tutu. Tak. No a tady je ten huffling, na čem ona jela. Je stejný. Tady je ještě další. Tady je ten Mustang, myslím, že to je ono. Jo. A ten Mustang je hodně povedený. Kamu ta konemara je úžasná. Mně se líbí ta konemara. Se líbí ten Mustang celkem. Protože nějaká barva, která se mi fakt jako líbí. Já se zamilovala na ty konemary. Je škoda, že nebude ale sníh všude. Lištičky! Lištičky! Oni tady mají ty, jak tady sedí. A tam nešedívá nějaká. To byla jak vlček, no ale je to asi lištička. No ty lištičky jsou strašně cute, ale 450 starcoins. Pustý. No, jdem dál. Tak, welcome, Kasavar... Varendil. No way. No way, young lady. No way, young lady. Tak na to. Zas ten chlap, já ho nevěřím dnesku. Jdu otrávit určitě tu vodu tady. A už to vyčítá ty jen mám. Tak by tady chtěl být zavřený ty. He's the worst. Přesně, mám stejný názor úplně. A kašme. Tak, provedeš nás tady. Čau. Koukám, že poslouchám vám opravdu. Ty lidi tady do ignoru zdoplní. A teď jsou ním. Ona je tamhle, aha. A banana, máme mu dát banán. banán koní. Tak.
Dej si banánek, to víš. I have a plan. Aha, hodiny. No, tak se můžeme jít projít, no. Ale jo, zajímavý, líbilo se mi to. Jo, to mě rozhodně taky, to je fakt síla. To je hustý, všude ty kytky. Ne, to boží, já jsem z toho úplně nadšená. Ten bílej strom? To bude nějaká legenda prostě k tomu, to bude něco prostě s tím městem spojený. Nebo s tou nemocí spojený. Nebo to mi taky napadlo, no. Jo, tady jsou vlastně ty náušnice někde se prodávají. Jo, že jsou nějaký doplňky. Ale mě zajímají hlavně ty vlasy. Já jsem uchylná vlasy. V realitě musím mít prostě co nejhezčí vlasy. Nejdu z domu jenom. Okej. Okay. Jo, tady jsou ty doplňky. Jo, hustý, počkej. Moment, to jsou ty doplňky asi. Peříčkový náušnice za 159 StarCoins, jenom za StarCoins, kámo. Já náušnice nanosím, takže jsem v pohodě. Ale ty pírka u toho koně. Kde jsi? To je hustý. Tady? Tak tady můžeš mít na koně u úzdy, můžeš mít pírko. Beru. Můžeš mít červeno, šedivý, šedivo, černý, bílý, nebo takový bílý a černý, anebo modrý a červený takový. Kamo, to je jak ze mě vytáhnout co nejvíc peněz. Dej ke koni pírko. Beru. To pírko taky koupím, ale musím domyslet na jakýho koně. A že to bude to spjatý s příběhem. Určitě. Brýličky. Jo, a tady jsou ty náušnice. To může mít jako pírko. Ježíš, tady lidi, já se nechci povídat, ne teď. Ty proskoumáváme, lidi. O, pírka. Počkej, jako správný to. Kdyby se mi nelíbí, to je divný. Ty náušnice. Jo, to jde koupit i za Jarvik Shilling, to budu úplně kdo, úplně bez peněz, ale prostě. Chci červený kytičky nebo modrý kytičky? Kytičky, to spíš vypadá, jak kdyby to byly? Jo, borůvky, teď jsem to chtěla říct, borůvky hozený v tom. Já jsem čekala třeba... Novinách, news a mají tam nějakýho medvěda nebo nějakou kočku, to je hustý ten. Oh, a tady zase to světlo a tady ukazuje na tuhle kamenou věc. Prostě to bude určitě nějaký quest nebo něco s tím. Jsou tam ty znaky, co byly, když jsme měli odchytávat v těch takových těch, jak jsme měli ty questy s těma kamenama a jak jsme tam měli odchytávat ty znaky, tak přesně ty stejné znaky jsou tady na tom. Oh, ty auta, toho jsem si nevšimla. Koukej. To je hustý. Líbí se mi to modrý. No tak to mě právě taky. A tam je červený. To je to, vlasy. Vlasy, to jsem chtěla, to jsem hledala. Že si koupím koně nebo lištičku, tak to řeknu. Když ten celíček? Ten celíček je docela pěkný, ale myslím si líbí docela. Škoda, že to nějaký... Indiánský líčení! Zrovna to bylo nějaký, jsou taky vošklivý. S tím celíčkem. Jo, tyhle byly i v tom. No, tak ty co mám, tak to si nás líbí nejvíc, no. Make-up. Wow. Já chci indiánský líčení. Ale nevím, který. To poslední je přijde takový jako asi nejnormálnější. Chce být ty šrámy přes obliče, kdyby byly jiný barvy, jako třeba červený, jakože to je škrábané. Wow, to využiju na příběh, to si koupím, že mi drapnu nějaký lev nebo tak. Lev, medvěd. Hustý. Ani to tady nevypadá nějak extrémně nemocně, jsem to takové nezásadu, že by. Přesně. To je takový relaxační, já nevím, já si to představuju jak prostě nějaký relaxační centrum úplně. Víš, že by se sem jako jela na prázdniny a jela by si sem úplně odpočinou, tak asi takhle to vidím. Já bych tady byla schopná žít, kámo. Každopádně tady jde o to, že když to bude přepravník a bude možný... No, zatím ještě až zítra nás, jakože to. A jestli tady bude možný jezdit jako všude možně, tak jak si tu stáj tady chodně mohla udělat, no. Jarvik City, jo, tady je ten, už to jezdí ten autobus nebo ne? Ještě nejezdí, ještě musíme udělat podle mě nějaký úkol. Vod. Vod.
Oh, ta hudba, to je úplně... Ježíš, tady mají tvýho širáčka. A jo? Nemají to tady lidi. A nebo ho tady mají lidi, asi lidi, no. Tak to jenom tak vypadalo. Jo, mají ho tady lidi. Bohužel. Ale vypadalo to pěkně. Jo, to jo. Žeš, tady možná nemá člověk toho šira. Hm, možná ne. Tak víš, že už nemůžeš nakliknout, no. Se nevíš. Mm. O, tam ještě další sluneční paprsek. Wow, tak to je mega, úplně. To je krásný. A tady jsou další ty bílý stromy. Jeden, druhej. Pustý. Hmm, oh, tady, tady tohle vypadá na nějaký questy. Prostě nevím, připadá mi, že tady něco... Že GED. Tohle vypadá jak na nějaký tábor. Jo, tady i vlajka. A tady koně, hustý. Tady chodí ten hnědý Mustang. Že ten Mustang moc nelíbí zrovna. Já se zemlou ruku kanemory. Taky nevím, no. Oho, jo, to jsou skauti. Já to říkala. Ado, jestli se na to lidi hádá, až někdy budeme hrát příběh a ty zase budeš generál. Tady máš uniformu. Wow, tak tohle je mazec. Hezk. A dál už nejde. To zkusíme tady opatrně sjet. Tamhle je nějaká holka. Myslíš, že je to hráčka nebo? Podle mě hráčka asi. Jo, hráčka. Už jsem to brala, že to bude nějaký quest, že jí máme pomoct. Jo, a tady je další, jakože do té oblasti. Tak tady bude další vchod prostě. A tamhle je nějaký stan a to taky zase světlo udělaný. Už tady je nějaký tmavší najednou. Že jo, a koukej. Připadá ti, že tohle to je zdraví, ty listy? Ne, ty gigantický listy? S tou vodou rozhodně něco bude, kámo. A jsem mluvila o té vodě, že je fakt nemocná ta voda. Kameny. to mi připomíná Lvýho krále. Na ty kameny se dá vlíst. Dobře, nedá. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Aha, kam jsi zahučela? Ahoj, tady dole. Připraješ si něco víc? Silvie je tam, ano. Pěkný Silvie, koukám. Líbí se ti, jak jsem tady v kameni. Tak trofej. Jsem hrát kamením. Jo, jsem tu. Ahoj. Ahoj. Pohodě, dobrý, tak jo. Takže my doufám, že se vám líbilo tohleto video. Ta oblast je úplně bomba. Myslím si, že... Důvod, proč to nechci ukazovat celý v tom videu, tak si myslím, že byste si to každej měli projít sám, jo? Není to tím, že bych jako tady byla zablokovaná a byla bych moc líná jako se portnout, jo? To ne, takhle to prosím vás neberte, je to fakt... Musíte ten pocit prostě pocítit sami, jo? Prostě, jo, takže... Ale Zlatko, já jsem nesere. To je pevý! Tak si to přijde na Vánoce. Přijďte si na Vánoce, sr. Ok. Level 12 není zase tak to. Zase tak náročný, takže... Nebojte se. No, my doufáme, že se vám aspoň tohle to líbilo, že se vám líbily ty questy, myslím si, že je to fajn. A tak jo, já se teď s vámi rozloučím a zatím... Čus! Čus! Tak jo, video pokračuje. Takže máme tady vlky, který nás vyženou, dobře. Piri. Jo, a tady je to zase zablokovaný. Holčina se tady snaží přes to. Nic mě nezastaví! Ha! Tak. Ta hudba, to je prostě bomba, se musíte jít sami, to je... Wow. Ty fakt ještě natáčíš? Mhm. A... Oh, žába! To si děláte srandu. Modrá žába. To je Edgar. Žába. To je Edgar. Tady. Koukej na to. Žába. Kamo, můžete ty žáby svůj jedovat? Ticho. A tamhle je zelená. Mě to portlo kilometr dál, dobře. Dobrý, tak jo. Tak to už by bylo vážně všechno, my se tady zrychleně naučíme a zatím čus!